Ahoj, vítejte na Legenda 2018, teď jsem v pavilonu Inspirace. Jsou tady nádherný auta Pagani Huayra, Mercedes 300 SL. A kromě tady pár vozidel zde probíhají přednášky, výstavy. Tady je krásný Porsche. Elektrický Jaguar E-Pace. Asi premiéra v Čechách určitě. Zatím byly první testy v zahraničí a jsem ani nečekal, že to bude teda kolik vidění. V černé barvě. Hodně pěkný. Tady klasický Volvo S90. Není moc zajímavý. Tak se podíváme na Pagani Huayra. Dveře jsou krásné. Jako kontrast, veterán, Mercedes 300 SL. Úplně jiný svět. Je všechno karbonu. Obrovský výkon. Tady na tehdejší dobu taky určitě obrovský výkon, ale dneska už to má nějaký hatchback. A vypadá nádherně. Obrovský volant, to je tradiční, který se dá sklopit pro nastoupení. Co se týká dát, tak vlastně nám tam zrovna Pavelu CMV, že je to opět na naše skříle, takže se to tady dívat, tak to nevadí, tak je to na které se smí na daty vybrat se zvedat. Dále to k vidění je speciální modely. Ty určitě nebudou za pár korun, ale vypadají úžasně. Tady je F50 krásný. No tak, tak to celkem nevadí, tak dejte první slide. Takže to asi není všechno. Jsou motory AMG. Tak, tady máš jde, jak jsem byl, takže já jsem říkal, šanc těm uživatelům. To je jedna věc. Druhá věc je, to jsou ta, která vlastně zajímá. Tohle se snaží přizpůsobovat ty jednotlivé části města. Obrovský sání. Jaká otevřená data třeba lidé vlastně budou mít k dispozici? Budou třeba například vědět to, kolik že se dostalo na nějakou zastávku a ono to hned nemásí někde, v kolik hodin přesně. Třeba stavět strany, to jsou k vidění nádherný obrazy automobilů. Pro to je úžasný umění. Tak jo, tak takhle vypadá pavilon Inspirace. Probíhají tady přednášky. Chcete se podívat. Ahoj. Jo, a tady na výstavě ještě je další pavilon. Pavilon budoucnosti. Podíváme. Tady jsou samé elektromobily. Vodíková Toyota Mirai.
elektrokolo, neuvěřitelný. A tady je BMW i8, samozřejmě elektromobil. Moc toho není, nevadí. A tady to kolo, to je masakr teda.